Rozdávám 10 000 $. Mý prachy! Oh, Vezmu si. hej, to je můj banán! Navlečte si prsteny. Promiňte, to je za ten prsten. Ten film vypadá fakt dobře, já bych proboha ne! Omlouvám se. Hej, co to sakra? Kam šla? Tamhle. Tam, dík. Hej, dej mi aspoň 20. Vrať mi prachy! Hej, zaplatíš za to? Hej, Mý prachy, zastavte ho, zastavte ho! počkej mi auto! Co to je? Jimmy, na stůl. Určitě? Tak jo, jeď! Je! Nestrať ho, potřebuji Dostaneme zpátky ten ho. kufřík. Karle, pozor! Vrať mi prachy! Hej, kdo jsi? Ale, kdo jsi? Kdo jsi? Ale, Jen jsem s tebou chtěla být víc. kdybys to řekl.